Kádrují mě v Americe, taky v Kanadě. Kádrují mě v republice, ba i v úřadě. A kdyby mě stokrát znali, zase by mě kádrovali. Vždy to patří politice, to je na snadě. Kádrují mě kolegové na své poradě. Čtyři vlády exilové, páta na hradě. S podpisem i bez podpisu, celá halda časopisu. Asketi i koželové s pěnou na bradě. Kádrují mě bolševici verní linii, dogmatičtí heretici v Kalifornii, muzikanti kvůli soudu, žvanilové z undergroundu, strukturák i v opozici v český mafii. Kádrují mě z dola z hora noví pánové, přičinliví hoši z fóra v Hradci Králové. Důchodkyně dorostenky, kádrováci z VPNky, demokrati, byrokrati, klerikálové. Kandiduje strana cnosti s dvěma Vasily, nezvolenci z veřejnosti proti násilí. Erotaxi horko těžko, kandiduje rektor Kňažko. Každým pádě na akádě hledaj posily. Na pasienkoch čeká, kde čeká v županu, že ho zase jednou dají ve Vatikánu. Řek se totiž, kdo je k zlosti černoburskej národnosti, takže novej zájemnosti nejde do plánu. Sedí váša v jumbo jetu, letí do Hradce. Kancelář má na klozetu v křeslech poradce. A zvuk straší na okoží, jeho děsej braní boží. Takže radši mrtvý moží letí koupat se. Kandiduje s kádrovým město a zhora. Zleva zprava samozvanci v týmu se hranem. Každej šašek máte šanci stát se Reaganem. Věrka Magda nebo Rita, usazení u koryta. Jen ten chudák Mohorita podí s Naganem.